Už dlouho tady nebyla oblíbená rubrika fotbalová fakta, tak si dneska ukážeme Pola Pogbu. V dnešním videu uvidíte, kolik má bratru, kdo byl v akademii Manchester United lepší než Paul Pogba, kdo je jeho fotbalový vzor, prozradíme si, komu Pogba fandil, předtím teda než přestoupil do Anglie, respektive konkrétně do United, no a zapomenout nesmíme ani na hádku s legendárním Sirem Alexe Fergasnem. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na fotbal Tradiče TV. Yeah. Ještě než začneme fakta, tak si běžte zapnout zvoneček a upozornění na naše videa, protože YouTube zase si prostě dělá, co chce a spoustě z vás se naše videa vůbec neukazujou. takže jenom zaklikněte si vlastně na upozornění, na zvoneček a aby vám chodili ty upozornění všechny. Jo, ať vám nic neuteče, protože vydáváme videa teďka už prakticky každý den, téměř, neříkám, že úplně každý den, ale téměř každý den a oh, prostě, abyste ten followový obsah měli pravidelně a věděli jste o tom, když nový video vydáme. Takže jenom zvoneček a Abyste, abyste, o tom prostě věděli. Ale teďka už pojďme konkrétně na ty fakta o Pogbovi. Jeho otec je z Gvineji a ve Francii částečně pracoval jako trenér v akademii, takže Pogbu v úplných začátcích dokonce trénoval a v pozdější kariéře také usměrňoval a kariéru nezačínal v Manchester United, ale ve francouzském Le Havre. Odkud ho ale v 16 letech do Anglie přetáhli právě United a vzhledem k tomu, že přišel v takhle brzkém věku, tak odehrál dostatečný počet let na to, aby mohl být považovaný za odchovance United a oficiální je teda odchovanec Manchester United. Celý přesun z Francie měl ale do hru, protože prezident malého francouzského klubu si stěžoval, že ho United ukradli. Stěžoval si UEFA a celý případ dal k soudu. United byli ale očištěni a žádný trest nepřišel. Mimochodem do podobné situace se dostala také Chelsea, která ale vyvázla s dvouletým trestem na přestupy. Pokud si ještě pamatujete případ Kakuty, který právě přišel také z Francie do Chelsea, tak akorát ten rozdíl byl v tom, že Chelsea byla obviněna a dostala dvouroční prostě zákaz na přestupy. Jako malý byl Pogba fanoušek Arsenálu, protože je to francouz a právě tým Arseného Vengra byl ve Francii velice populární. Po příchodu do Akademie United se to ale přirozeně změnilo a teďka už jeho srdce nemůže patřit nikomu jinému než červený části Manchesteru. Tože úspěchu musíte to obětovat všechno a nejvíce rozdují věci, které děláte, když se ostatní nedívají, a no už jste asi někde slyšeli. Podobně to ale viděl také Paul Pogba, který si už v 16 letech najmul vlastního výživového specialistu, aby se staral o jeho jídlo a mohl se soustředit na fotbal. To vám dokazuje, jak vážně svou kariéru bral už v takhle mladém věku a nenechal ani sebe menší detail jakýkoliv náhodě. Prostě chtěl, by, chtěl být top, chtěl být nejlepší, tak proto udělal absolutně všechno. A tohle není něco, prostě, co fanoušci možná ocení, nebo co se bude objevovat na prvních stranách novin, ale je to něco, co ve finále o tom úspěchu potom rozhoduje, protože udělal prostě víc než kdokoliv jiný. A i když to občas nevidíte, vždycky to je o tom, že ten, kdo se nikam dostal nahoru, udělal něco víc. I když to na první pohled prostě vidět není a většinou na to média neupozorňují. To je jenom taková malá vsuvka. Může se to zdát jako překvapení, ale Pogba nebyl nejlepší hráč v akademii Manchester United. Tím byl jeho spoluhráč, kterého už jsem ve videích párkrát zmínil. Konkrétně Ravel Morrison a vzlížil k němu i sám Pogba. Ale nejenom pro Pogbu, ale pro všechny kluky v akademii byl Ravel absolutní modlou a hráčem, ke kterýmu vzhlíželi. Ať už to byl Pogba, Januzaj, Lingard, tak všichni uznávali Ravala Morisna jako tehdejšího nejlepšího mladého hráče rezervy Manchester United. Nakonec ale společně s pokbou odešli, no a to, jak každý skončil, už asi všichni víme. Ravel jako neúspěšný talent a Pogba jako jeden z nejlepších středních záložníků na světě, který má potenciál možná jednou i na zlatý míč. Pogba má dva starší bratry a oba hrají fotbal. Matthews hraje ve francouzském Tours a nastupuje jako útočník. Zatímco jeho známější bratr Florentin strávil drtivou většinu kariéry v San Etienne, ale nedávno přestoupil do americké MLS, kde bude oblékat dres a talenty. Zároveň, aby celá rodina byla kompletní, protože máme tady obránce, máme tady záložníka a máme tady útočníka. Takže Matius jako útočník, Pogba jako záložník a Florentin jako obránce. No prostě ideální fotbalová rodinka. V únoru 2011 se dostal poprvý na lavičku prvního týmu United a konkrétně to byl v FA Cupu. Do zápasu ale nezasáhl a zbytek sezóny strávil v rezervě. Debitus ho dostal až v září 2011 v ligovém poháru proti Lícu. Ve stejné sezóně debitoval také v Premier League a v Evropské lize. V roce 2012 mu skončila smlouva v Manchester United, kterou se rozhodl neprodloužit a upsal se Juventusu, jenž ho získal bez jakéhokoliv finančního odškodnění, protože mu skončila smlouva. S Juventusem vyhrál čtyřikrát v řadě Italskou ligu, dvakrát domácí pohár a dvakrát domácí superpohár. Prostě od té doby, co Pogba přišel do Juventusu, tak byla to totální dominance a. Pogba byl jeden z těch klíčových hráčů. Nebyl úplně ten nejdůležitější, od to tam byl jiný, ale Pogba patřil k těm klíčovým hráčům, který měli velký vliv a postupně se vypracoval z hráče, který přišel zadarmo, až na hráče, který přestoupil za hodně velkou sumu, ke který se ještě dostaneme. Poté, co Pogba v roce 2012 opustil Manchester United, tak ho veřejně kritizoval Sir Alex Ferguson, který o něm řekl, že nerespektoval klub a nechoval se jako profesionál. Pogba mu přes média odpověděl, že nikdy nedostal dostatečnou šanci na hřišti. Že to nikdy nebylo o penězích, ale o tom, že mu Ferguson nevěřil. Osobně si celou situaci moc dobře pamatuju, protože právě generaci Pogby s Morrisonem jsem sledoval i v rezervě a díky streamům na MUTV jsem měl tu možnost sledovat i zápasy rezervního týmu a co si budeme povídat, prostě Pogba celý rok naprosto to dominoval a převyšoval své vrstevníky s výjimkou teda Morrisona. Navíc prostě United v tu dobu měli obrovskou krizi uprostřed hřiště, kdy v jednom zápase nastoupil dokonce ve střední záloze pravý back Rafael a křídelník Park ji Což byla asi poslední kapka, kdy si Pogba řekl, že stejně tu šanci prostě nedostane a smlouvu se rozhodl neprodloužit a po sezóně následně odešel zdarma do Juventusu. Samozřejmě nevíme, co se stalo behind the scenes, ale nebyl jsem s ním samozřejmě na tréninku, ale pamatuju si tragický výkon, prostě střed zálohy United byl absolutně, absolutně tragický. Do? Výkony, který v tu dobu hráči předváděli, tak kromě Kerika to bylo všechno úplně tragický. Jo, a, a, když si k tomu doplníme dominanci Pogby v rezervním týmu, obrovský potenciál, tak pamatuju si, že ne, nejenom já, ale spoustu fanoušků jsme v diskuzích volali, tehdy ještě v diskuzích nemohl jsem točit videa, tak jsme volali potom, aby Pogba dostal tu šanci konečně. No, bohužel ji nedostal, takže já jsem naprosto chápal, že z klubu odešel, protože on měl jednoznačně už tehdy potenciál být to hráčem, jenom tu šanci nedostal a v Juventusu to následně ukázal. Někteří ho kritizovali za to, že chtěl více peněz, na co? nepotřeboval více peněz, on chtěl hrát. On jenom chtěl hrát. A to je klasika vždycky, ty a co deší nám, chceš hodně peněz, jo. Aby jsme řekli něco, co prostě je obecnou veřejností tak nějak v pohodě přijímaný. Každopádně vůbec tohle nebylo o keši, vůbec tohle nebylo o financích. Bylo to o tom, že Pogba jenom nedostával dostatečný prostor na hřišti. Během první sezóny v Juventusu byl Pogba vyloučený za to, že plivl na protihráče. Byl to poslední zápas sezóny 2012-13 a hrál se proti Palermu. Jeden z protihráčů dal Pogbovi během zápasu facku a Paul mu to oplatil tím, že na něj plivnul. Čímž samozřejmě rozvířil emoce, strhla se taká menší potička a Pogba byl následně vyloučený. Další zajímavostí je, že první gol v lize mistrů střelil při svém jubilejním stem startu v dresu Juventusu. Nebyl to stý start v lize mistrů, respektive stý start za Juventus, no a právě tenhle zápas vyšel na utkání ligy mistrů a v tom padl první gol Pola Pogby, takže jo, na první gol v lize mistrů si počkal. Jeho fotbalovým vzorem byl Andrea Pirlo a i on byl jedním z důvodů, proč si vybral Pogba právě Juventus, protože jeho snem bylo si jednou zahrát s legendárním italským záložníkem, jeho škopací techniku obdivuje dodnes a musím říct, že určitě mu pomohlo tohle angažma, respektive ta doba, kdy hrál společně s Pirlem, protože vidíme to třeba na přenesení hry. No, myslím si, že určitě s ním Pirlo pracoval, že komunikovali spolu a určitě mělo to vliv na Pogbu nejenom teď, ale postupně se prostě zlepšoval s tím, že hrál s top hráčem a Perlo byl jeden z těch nejlepších. V roce 2013 obdržel cenu Golden Boye pro nejlepšího hráče do 21 let. Velký vliv na to měl určitě i mistrovství světa do 20 let, ve kterém Francie zvítězila a Pogba dovedl svou zemi k triumfu jako kapitán. Zároveň byl vyhlášený jako nejlepší hráč turnaje a mimochodem to bylo poprvé v historii, co Francie vyhrála mistrovství světa do 20 let. Pogba to absolutně ovládla a zaslouženě byl poté vyhlášený tím nejlepším hráčem nejenom celý o turné, ale zároveň i na světě, prostě do věku 21 let. Pogba to ovládnul. Zároveň se stal Pogba prvním fotbalistou v historii, který měl na Twitteru oficiální smajlíka. No, dobře, není to úplně fotbalová věc, ale taky docela zajímavý, protože pokud jste zadali hashtag Pogba, vyskočil vám tam emoji Pogby, takže bylo to oficiálně ve spolupráci s Twitterem, takže nebyl to žádný smajlík, který se tam mohli přidat, ale reálně, stačilo napsat hashtag Pogba, vyskočil vám ten smajlík a je to zase takový zajímavý a něco, v čem Pogba byl vždycky takový výstřední a často i za podobné věci kritizovaný. Stal se také druhým nejmladším hráčem, který byl kdy v týmu roku. Konkrétně mu bylo pouhých 23 let. V mladším věku se to povedlo pouze Messimu v roce 2009, když mu bylo 22, tedy o rok méně než měl Paul Pogba. Na vyhlášení zlatého míče s sebou berou fotbalisti většinu přítelkyni nebo manželku, ale Pogba vzal svou matku, což jenom dokazuje jejich skvělý vztah a že Pogba je pořád prostě ještě tak trochu vamánek ale kromě toho, že mamánek, tak je taky muslim. V momentální společnosti je to hodně negativní téma a pokud je někdo muslim, tak lidé se na ní prostě koukají jinak. Což je něco, s čím absolutně nesouhlasím a podle mě bychom se prostě měli více respektovat. Bez ohledu na to, jaký, jaká je to rasa, jaká je to náboženství, jaká barva a tak dále. Prostě respekt každému. A to je za mě něco absolutně přirozeného, co by v nás mělo být. Jenom občas uh, Internet a, a média v nás budou nějaký rasismus a, a nenávist k nějakému náboženství. Skrývá se to i ve filmech, ale nechci tady do toho úplně zabíhat. Nutno dodat, že Pol Pogba to nikdy neskrýval, no a možná i to byl jeden z důvodů, proč dos byl několikrát až moc kritizovaný a několikrát dokonce i za to, že je prostě muslim, jo. Občas to prostě s těmahle věcma až moc přehání. Z Manchesteru sice odešel zdarma, ale když se vracel zpátky do Anglie, tak to zdarma rozhodně nebylo. Tehdejších 105 milionů euro byl nejdražší přestup v historii fotbalu a vyvolalo velké pozdvižení, které se s dlouhodobě táhlo, protože v momentě, kdy se stal nejdražším hráčem na světě, tak od něj všichni očekávali, že bude dávat 30 gólů za sezonu a bude vyhrávat zápasy prakticky sám. Jenomže takhle to ve fotbale prostě nefunguje. Následně jeho částku překonal téměř dvojnásobně Neymar a dneska už cenu Pogby prakticky nikdo neřeší, protože všichni ví, že je to top hráč jeden z nejlepších hráčů na svém postu a ta cena prostě byla oprávněná. Je prvním hráčem Manchester United v historii, který si vzal v Premier League číslo 6. Před ním ho měl Johnny Evans a Wes Brown, tedy obránci. To znamená, že Pogba je první záložník, který má šestku v Premier League. V minulosti měli šestku i záložníci United, ale bylo to ještě před založením Premier League. Spoluhráči mu říkají Pol do Octopus, kvůli jeho dlouhým nohám, kterým připomíná chobotnici. Dlouhé nohy mu nejednou pomohly v soubojích, kdy už to vypadalo, že víc ztratí ale následně natáhl svou dlouhou nohu, míč ještě vybojoval a vydal se dlouhým krokem do protiútoku. Další přezdívka, která se tentokrát půjí s jeho jménem, je Pogboom, kvůli jeho tvrdé střele z dálky. V době, kdy v Manchesteru působil také Zlatan Ibrahimovič, se předpona Pog dávala prakticky před všechno, což zůstalo samozřejmě dodnes, ale tehdy to bylo víc známý i díky Ibrovi, takže v rozhovorech jste mohli slyšet slova jako Pog Poggoal, ale taky Pog title, o kterém se v souvislosti s Ibrou hodně mluvilo. Prakticky před jakékoliv slovo te mohli dát Pog a v kabině United i Francie by hned věděli, že jste opravdový fanoušek a víte něco, prostě nějaký info behind the scenes. Na domácí mistrovství světa Evropy skončil s Francí ve finále, když podle Portugalcům, ale Pogbu může hrát aspoň fakt, že byl zvolený nejlepším mladým hráčem turnaje. Do dva roky později v Rusku se mu to už ale povedlo a stal se mistrem světa s Francí. No jo, taky se to nepovede úplně každému. Samozřejmě jako jeden z klíčových hráčů, tak jak jsme opak by zvyklí. Celé bych to uzavřel tím, že Pogba je bez způru výstřední osoba, ale stejně tak fantastický fotbalista. Je to jenom člověk, který miluje život a je neustále pozitivně naladěný. Čemuž absolutně rozumím a v tomhle to mám hodně podobný, že dokážu se těšit z každý maličkosti a klíčově, aby byla prostě dobrá nálada, protože s úsměvem to jde vždycky líp. Tak jenom taková vsuvka pro vás, méně řešte to, co Pogba dělá mimo hřiště a více se rajdujte z jeho výkonu na hřišti, protože momentálně je to jeden z nejlepších záložníků na světě a svým herním stylem je prostě naprosto specifický a měli bychom si ho spíše užívat. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, hlavně na ten zvoneček nezapomeň, protože ať ti noutečou další videa, jo, a ti chodí ty upozorní, takže zvoneček klíčovej. A pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.